1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nejsem chirurg. A kromě toho nesmím vykonávat lékařskou praxi. Neviděl jsem vás a o ničem nevím. Tím jsem vám povinován, pane docente. Vy máte morfium? My žijeme v dobrém lidském státě, který krematorium zřizuje. Trpení je velké zlo a my máme dělat vše, abychom je alespoň zmírnili. Vzlétlo do vesmíru, rozplynulo se v éteru. Myslím, že je to veliká příležitost.